Zdravím všechny pařeny, tady je Michal nebo Dust a vítejte u dalšího dílu Tekitu. Předem bych vám rád řekl, že máte tam save v popisu videa po dnešní hře, dalo by se říct, takže nejnovější, co můžete mít. A nezapomeňte se stáhnout, protože minule jste to rozchtěli, já jsem to tam nedal a pak jsem to tam nechtěl dávat později, protože jak bych vám zase říkal, že už jsem to tam dal, bylo by to moc složitý, takže to tam dávám teďka. A dneska, jelikož už jsme tak nějak, dalo by se říct, dojeli Equivalent Exchange a Buildcraft, Industrialcraft, tak se podíváme na nějaký Red Power, protože to je úplně nová kapitola, o který ještě nikdo nic nevíte. Ale ještě předtím, než se do toho pustíme, tak vidíte, jak tady mám to Kleinstar Ein, tak si to upgradenu, protože... Protože je to potřeba. Je to moc málo energie v tom jednom. Takže to uděláme tak, že si tady vezmeme tohle, hodíme sem tohle, sem hodíme tohle a pár diamantů, to by mohlo stačit. 8, 16, 24, ne, ještě jich pár potřebujeme. Takže si vezmeme ještě nějaký diamanty. Pár, tak 11, tam určitě bude stačit. Šupneme to sem. Tak, máme 4. Sem zase hodíme ten diamant, respektive ty diamanty, ne, respektive ten diamant. A ještě si vemem i 3. A jestli si to pamatujete, já myslím, že si to teda nepamatujete, ale je to tak. A kolem toho Mobius View, tady už to necháme. Tak, tak, jsem udělal jednu navíc. Ha, nevadí. Takže máme 4 a já možná budu poslat ještě jednu, protože si nejsem jistý, jestli to funguje, když tato je tak nějak jakože nabito vybitá. Jo, funguje, vyda. Tak máme Kleinstar 2 a do toho už se vejde hodně energie. Myslím, že kdyby jsme to... Wow! Takovýho redmetru. Já si tady hned jeden vemu. A... Když to dáme sem, tohle, to je kolik v tom energie je, a tohle hodíme sem, nebo ne, sem, tak já přesně nevím, jak to tady funguje. Teď jsem si tu energii vyčerpal, to je mi jasný. A teď ta energie jde do tohohle, z toho Kleinstar Einu. Jo, ono to totiž nejde nabít přímo z tohohle. Už je mi to jasný, tady do tohohle energie se musí nejdřív nazbírat. Přes ty slunce, sluneční věci. Takže to nám nevadí, ale protože my si to můžeme hodit sem. Crafting bench. Vidíte? 266, což je polovina se do toho vešla. Takže si můžeme, ještě si můžeme udělat další Kleinstar, co i kdybychom náhodou chtěli. Ale ne, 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 tam vrať. My si místo toho vezmeme... Dark Metru se nám nevejde. No vidět, tak si tady můžeme nahrabošit aspoň nějakých pár věcí. Když už jsme u toho. Takže tady máme nějaký gold. Tady máme nějaký lapis. Ten se vždycky hodí. Protože na ten vždycky dojedeme, že ho máme málo. Vememe si bronz. Když si začnu klikat, tam se mi to vždycky změní. Bronz. Nějaký... Železo, už zase jsem začal klikat, nějaký tin tamhle, ten si taky vememe. A zbytek dojedeme nějakýma smaragdama nebo něco takového. A nejlepší bude asi, když si vememe místo tohohle. Hop, hop, a máme to. Sklo můžeme, tak uklidíme to do lednice. Do lednice to uklidíme? Opravdu? Do lednice? Ach jo, je brzy ráno, co se dá dělat. Tak, to bychom měli Kleinstar 2 a teď už se vrhneme na Red Power. První věc, kterou uděláme, je Alloy Furnace, což by se dalo přeložit jako slitinová pec. Asi by se to dalo přeložit jako slitinová pec. A co budeme potřebovat? A já vlastně vůbec nevím, jestli to tady mám někde. Já tady vůbec nemám clay, ani brick. Brick taky ne, ale podle mě to šlo nějak vyrobit z tady toho fialového humusu, ne? Nějaká clay, podle mě, teda nějaký to
Ne, to je obsidian. Tak než abych se tady matlal, tak se asi na to podívám, jak se to dělá. Oh, iron ore. Kdo by to byl řek? Resin. To se nám hodí, sticky resin. Než abych to tady patlal nějak, tak se na to podívám. A za chvilku budu zpátky. Tak mě tu máte zpátky. A nebyly to teda úplně bricky, ale je to clay. A je to takhle, já jsem věděl, že je to nějak takhle. Takže si tady můžeme říct spousta kleje. Tady to uklidím zpátky, protože nevadí, že přijdu o nějaký, protože tady se mi stejně dělají další, takže to je jedno. A teďka, co my uděláme? My z toho budeme muset udělat nějaký briky. Brikule. Takže jeden si tady necháme, hodíme tam zbytek. A tohle hodíme sem, ty už se nám tady začíná zase zaplňovat. Mě štve. A tam ještě musím naházet. Kam jsem to naházel? Kam jsem to, jo, já jsem sem hodil ten lapis. Jasný. Tak, jsem si taky mohl nějaký glowstone na redstone předtím, co? To se dá dělat. A teďka uděláme z toho, co je možná problém, proto, jo ne, kecám z hladu. Takhle, jasný. A uděláme, co to dá, ale potřebujeme jich jenom 8, pokud se nemýlim. Takže ještě jich pár budeme potřebovat. To je určitě málo, jak se tak znám. Protože já to nikdy neodhadnu. No. O kousek. Tak to nebylo zas tak špatný. Tak tyhle ty... Můžeme to nechat tady s tím, z toho se nikdo nezblázní. Teda pokud se vy z toho nezblázníte, já se z toho rozhodně nezblázním. Tak. A teďka co uděláme je, že to posázíme takhle do kolečka dokola. A máme Alloy Furnace. Tak. Kam s tebou? Kam s tebou? To je ten odvěký problém. Kam s ním? Takže já ji prozatím je hodím tady vedle toho. A... oni nesvítěj. To je škoda. Protože ty redstone věci mají jakože... nebo tyhle ty věci mají svítit. I když nevím, jestli je to už u Alloy Furnace, ale myslím, že jo. No, to nevadí. To nevadí. Teďka, co si uděláme další věc, je, že splašíme nějaký redstone, kterýho máme po čertech málo. Takže budeme muset použít nějaký diamoš. Diamoš, takový familiární diamant. A wow! To je možná až trošku moc. Takže takhle. A to nám zatím bude stačit. Vemem si na to nějaký tenhle ten. Možná nám to bude stačit i takhle na ukázku. Přejdeme k tomuhle. Ne, k tomuhle nepřejdeme. Ještě si tady vememe coal. Jo, já tady mám nějaký. Tak, to nevadí. To tam vrátíme. A co uděláme je, že uděláme tohle. A uděláme tohle. A uděláme tohle. Jo, ale... takhle to nejde vlastně. Ho. Já myslím, že to musíme udělat jinak totiž. Ne. Tady. Refined, že by to byl. Vidíte, že s Red Powerem ještě nejsem úplně tak familiární. Nebo se to musí pohánět něčím jiným. Třeba jenom dřevem. A ono to tam zůstalo. To je dobrý. Zkusíme to pohánět dřevem. A uvidíme, jestli to bude fungovat. A hodíme sem... tohle. Ne. Jak to, že nefunguješ? Funguj. Proč to nejde? Takže, ukázalo se, že to je... mojí vlastní trotlovitostí, že to nejde. Protože na jeden ten alloy jsou potřeba 4 redstony a já jsem tam dával jenom 3. Takže tady to máte. A hop. A 4. 4 jsem řekl. Tak. A hodíme to sem.
tak a tak a tak. A teď už takhle, jasný. Teď už bychom si měli udělat ty tři Red Alloy ingoty, které jsou takový ingoty z redstoneu, dalo by se říct. No, se dělá Dark Matter. Ha, nevím, kde se to vzal. Mrška. A teď už máme tři, tak si je můžeme vzít. A můžu vám ukázat, co z toho můžeme udělat. A je to naprosto jednoduchý. Akorát hodíte takhle tři na sebe a máte Red Alloy Wire. A co je na tomhle hustý, je, že tu může šplhat po stropě a po zdech a do kolečka, do kola. A dokud vám nedojde teda. Ale to se každopádně nám určitě bude hodit. A kdybych nelítal, tak to jde daleko rychlejc. Každopádně tohle je naprosto výborný na tomhle Red Alloy Wireu, že ho můžete... Jsme o dva přišli? Nebo jich bylo jenom 10? Asi jich bylo jenom 10. Ne, dobrý, už máme dva. Se nám schovali do toho. Oni jsou nějaký děravý, vidíte to? To se dá prohodit. A taky na to můžu takhle stát divně. To je asi o toho update, jsou tyhle dvě čestně nějaký podělaný. Nicméně tohle je Red Alloy Wire. A teďka se asi vrhneme, uděláme si něco lepšího, než je tady ten table, protože už mě začíná štvát. Ne, sakra. Takže si uděláme něco lepšího, než je ten table. A pokud se tam dostanu k tomu, hop, no tak, konečně. Tak, takže můžu vyletět nahoru. A mám ho, takže to je dobrý. Co budeme k tomu potřebovat? Budeme k tomu potřebovat chestu. Tu máme. Chesta je tady, dokonce mám i ten crafting bench. To nevadí. Budeme potřebovat dřevo, to máme. A budeme potřebovat smooth stone. A ten nemáme, samozřejmě. Ale to by nemělo být zase takový problém ho tady získat. Při troše dobrý vůle. Myslím, že tři nám budou stačit. A teďka tady, Cčko, dáte takhle po stranách dřevo, nahoře smooth stone, neboli tady prostě tady ten kámen, teďka tohle a tohle, ne, takhle a takhle, a máte project table. A ten, co dělám, je, že zase nesvítí, no, má tady chestu, což je naprosto úžasný, že si tam můžete odkládat věci a taky. To v něm zůstává to v něm. Já vím, že už jsem tady jeden měl podobný table, který taky v tom zůstával, ale ten jsem nějak neměl hrát a ten daleko lepší, protože tam je ještě k tomu česta. Takže to je project table, který od teďka budeme používat a už se na to těším. Jo, dokonce už máme nabitou. Tak, co teďka máme? Teďka máme jednu úplně úžasně roztomilé hustou věc. Nevím, jak bych to někdo nazval. V podstatě si tady vezmeme 8 tady těch. Vememe si 8 tady těch. A vememe si, kde jsou? Vememe si 2 hotentoty. 2 diamanty. Teď bychom tady měli mít ještě někde to sklo. Jo, to máme v ruce. A můžeme se do toho pustit ještě s jednou výjimkou, že nemáme čestu. Jednu. Tak, že mám tolik čest, nevím ani ze kdy. A co uděláme je, že hodíme chestu doprostřed, obestavíme ji železem, máme iron chest, která má víc místa než samozřejmě normální wooden chest. Pak co uděláme je, že tomu hodíme ještě jeden upgrade a budeme mít gold chest. To je vypadá fakt dobře, co? Ale to ještě není všechno. Teďka budeme mít diamantovou. A v té je taky víc místa. Ale teďka to je to, co tady kráčí, budeme mít crystal chest. A tahle, jak vidíte, už tady mám spousta věcí všude, tady už se mi to sem nevejde, je to moc málo místa, takže co já udělám je, že to šoupnu sem. A wow, takovýho místa. Vidíte to, takovýho místa, takže tam někdy navedu trubku později, ale co je na téhle čestě naprosto úžasné. Já vám to hned ukážu. Toto je naprosto úžasný. A vidíte to?
Jak tam jsou ty itemy naházený, malinký. Já tam musím hodit ještě něco. Já tam musím hodit ještě něco. To je naprosto úžasný. Takový ty itemky, malý, jak je to průhledný. A to je výborný. Takovýhle věci mě v Minecraftu vždycky dokážou dostat. Nicméně, to je pro dnešek, pro dnešní Red Power. Asi všechno jsou to takové začátky, abyste si uvědomili, co na to potřebujete. A příští díl už se vrhneme na nějaký pořádný stroje z Red Poweru, abyste taky věděli pořádně, zač je toho loket. A to znamená, že to je pro dnešek všechno. A já se s vámi uvidím u příštího dílu. Mějte se.